This is a journey through space. Welcome. Takže my vás vítáme, vítám vás já, Markus, a se mnou tady vedle sedí Ivosus, ahoj. Takže Super Gamesa začínáme v takové raketě. Viděli jsme, jak nějaká postavička utekla. To je ten Triax, ten se teleportnul někam do světa a my ho musíme časem nějak chytit a zneškodnit. A sebral nám důležitou věc, která se jmenuje Destinátor, a bez tý se tady z té planety nedostaneme. Ano, takže, bez tý ta raketa neodlítne. Takže hned na začátku jsme nuceni tady zůstat a toho Triax se zneškodnit. Tak. Takže co potřebujeme, musíme se dostat dolů, do podzemí. Přesně tak. Ukážeme si základní principy zatím. Mluvili jsme o nějakých fyzikálních veličinách, o nějaký gravitaci a tak dál. Tady vidíte, hra je ohraničená vlastně tady takovým silným větrem, přes který se vlastně na začátku nemůžete dostat. I když později to vlastně se možná podíváme kousek dál, ale to si ukážeme až dál. Je to teda zvláštní, ty jsi říkal, nemáme skafandr. Nemá helmu, no. Má jenom takovej jakoby vlastně dejcháč, jo. Něco v té puse má. Něco tam má, strčenou hadičku nějakou, nebo asi. Tak. Lumík takový pěkný. Ano, lemík. Ty se dají zabít teda, nejjednodušší je schodit ze skály. Granát, vem ho. Beru. Máš to teda nastavený, vůbec... Já ti naprosto důvěřuji v tomhle, jo. Můžeme teda vysvětlit vlastně divákům, že my to hrajeme ve dvou. Ano. Jo, ta hra má poměrně hodně funkcí, jednak je to sbírání, míření, střílení. Ano. Tak, první teleportace. No, já jsem si tady nechal už, ano. Ty seš opravdu dobrý, ty je vidět, že i od toho 88. roku, že jsi to vůbec nezapomněl. Takže můžete si různě pokládat takový teleportační značky. Jejich těch značek můžete položit až 5. A v případě smrti se k jedné té značce, k té poslední, objevíte. Mohl bys mi prosím tě namířit ten granáde? Ano, mířit můžeš tímhle. Aha, jo. To je míření. Jo, paráda. Já ti můžu takhle posunout obraz. To jsi hodnej a vytáhni mi ten granát. Vytáhnu ti. A házím ho? Házíš ho, prosím tě. L2? Ne. No, R2 nebo R1, teď nevím. Ne, tím ho zastrkuju. Tak ho hážeš X-kem. Jo. Počkej, takže já ti ho vylovím. Krásně. Ou, byl jsem moc blízko. Dobrý. Tak a jsme v podzemí, super. Prosím mě, jo, trošku obraz, jo, ty to. Nevíš. Klasická procházečka. Klasická procházečka, ale my jsme to dělali trošku jinak. Ano, my ho můžeme schodit na zem a je to jedna energie. No. To jsou vlastně... Tak, a získali jsme zbraň. Mm-hmm. Kterou si nastavíme F1. A už by si mohl střílet. Nemůžu? Nemůžeš, na co? X-kem. No, nejde. Tak něčím jiným. Jo, už vím. Už vím. Tak. Takže pokračujeme. Já teda ti řeknu, že už si to nepamatuju. Tak. A narazili jsme na dobrou věc. Booster a to jetpack, je... Aho. To je hned na jetpack silnější. To znamená, že můžete vlastně, že má větší sílu ten jetpack, jo. Tak já ti ho tam zapnu. No, když tak mi ho zapni, aby jsem si to ukázal, to je ono, jo. To je ta šipička napravo nahoře, jo, teďka ji vypínám, zapínám. Jo, tak si s tím můžete pěkně namlátit, s tím jetpackem, když hodně bouráte. Mám ho zapnutý, že jo? Máš ho zapnutý. To jsou vlastně ty, takový ty žlutý. Oj. Pičky. Nastavuješ mi ty teleporty, jo? Průběžně ti tam dávám body. Dobře, ano. Dobře. Z opiček můžete vymlátit torč. To, co oni tam zrovna mají.
u sebe, nebo co někde nakradli. Stejně tak vám můžou... Seberou, seberou granát, nebo ten torč, takovou pochodem. Která... A to, co ty opičky házejí, tak to vám znemožňuje lítat. Ono vám to na chvíli vypne ten telefon, ten jetpack, pardon. Tak. Takže my musíme ještě ukázat žabičky, žabičky jsou fajn. Myslím, že stejně ten, kdo tu hru nikdy neviděl, tak bude asi trošku zmatený ze začátku. Protože, říká, ten dohled je dost malej tady v této AGA verzi, takže tohle to jsou žáby. Mimochodem jako... Víš, čemu slouží ty žáby? Chytají ty mouchy, že jo? Jo, přesně tak. Ty vám nachytají ty vosy, které jsou tam nahoře. Které jsou teda dost nepříjemné. Super, takže jdeme na vosu nějakou. Jdeme, no. Nejdřív bych asi zneškodil tady toho birda. Já ti to na něj zamířím. Trochu ti posunu obraz. Vlastně nutno říct, že i před těma 20 lety jsme to s Markusem hráli stejně. Vždycky jsme to hráli ve dvou. Vždycky jsme to hráli takhle ve dvou, že jeden to ovládal, druhej sbíral věci, mířil, staral se o ty zbraně a tak. Těch zbraní pak časem máte víc, až myslím, že 4. Jo. A tam by si máš tu žábu? Nemám žábu. Tak tam vlítni. Dobře, já tam letím. Seberi. Tak, dobrý. A jdeme pryč. Tak jdeme za žábama a dáme jim ty vosy, ne? No teď už to nepotřebujeme, že jo? No. A měli bychom, potřebujeme víš co, potřebujeme uhasit ten oheň, který tam plápolá. Ne, tenhle ne. No ten taky vlastně. Ale nějaký si tam nech, aby jsme mohli ten torč potom jako něčím jasný, zapálit. To udělám, ale potřebujeme pláhev. Promiň, že ti... Hele, vosiči. Já jí dám, jdi za těma žábama, prosím tě. Dobře. Aspoň ukážeme tu interaktivitu, jak ta žába prostě sežere tu včelu. Co jsi? Teď si nějak nemají hlad, nebo já nevím. Vypustí. Tak buď to se utopila, nebo jí sežrala nějaká žába. Hele, jak mě táhne, vidíš to? Táhne tě? To se někdy hodí, no. Já myslím, že ne. Si dělám legraci. Ne, tak. Ale že tě nepopíchá, to je... To je zajímavý, no. Ve starší verzi se to já tak stalo. Myslím si, že v té verzi pro ty 500 a my, že tam ta včela, když ji takhle člověk držel, nevím za co, jestli za nohy nebo za co jí vlastně. Já nevím, za nožičky, že dostal žihadla, no. Oj. Já jsem tady teda nečekal. Oni jsou nějaký slabší, mi připadá ty ptáci. Ne, tyhle ty jsou jednoduchý, jo? Tak jsou složitější, no. Jo, tohle jsou ty základní. Tak, tady máme Strong Rock portál. Já jsem se trošičku... Trošku jsem teleportnul někam jinam. No, ne, dobře jsi mě teleportnul. Dobře, tady potřebujem. Tady vlastně... Tady máme žáby, ano. Musíš zmáčknout to tlačítko, tam ty, dole. Já vím, tady vy, pokol. Super. A otevří to? No. Takhle. Tak, a to nám zároveň otevírá i cestu tady. Tady, kam jsem chtěl jít prvé. Se tam odrážíš. No, protože mám ten silný jetpack, víš? Jo. Ale nech mi ho zapnutý. Tak. A tady je to, co potřebujem. To je vlastně... Počkej, já nevím, čím se háže, nebo... Otoč se na druhou stranu. Ještě? Odejdi kousek. Já můžu taky házet. No. Já budu házet. Jo, budeš se házet sám? Tak tady musíme... No, to bohužel s tím neuděláme nic. Tam je totiž takový nějaký čidlo, který zjistí, že tam přenášíme tuto láhev a zavře nám ty dveře, takže to musíme zkusit ještě jedno. Vlastně čidlo, který je citlivý na pohyb, takže když se tam
postup, když tam pomalu vydáte, tak se vám ty dveře zavřou. Takže my to musíme udělat jinak. My to lahev vyhodíme. No, ale no, a je to pěkný, tak. Láhev si vezmem, naplníme ji vodou a dáme ji i na ty dveře, co se odvíjeli. Jsem se tam úplně vymlátil. U toho ohně, že jo? Takže. Přesně tak. Vlastně to lahví budeme schopni zhášet ty ohně, které tady jsou. Tohle si teda necháme, jak jsi říkal, že by se nám mohl hodit, aby jsme zapálili tu pochodeň. Kam jdeš nahoru? Tady. Jdu špatně? Oh. S tím silným jetpackem, člověče. Je to náročný, nemyslíš si. Víš? Není to vůbec legrace. Tak, lahev je tady. Super, nechceš teda zalejt tu vodu, aby jsme získali ten klíč, ten se tam je. Zalejt ten oheň, něco tady? Je. Ne, dole, dole. Tam je klíč? Jo, vlastně, a jo, teď to máš pravdu. Já už se tady vrhám nahoru, jsem to úplně zapomněl. No jo, to RCD, nebo... Ano, ano. Chceš vypnout jetpack? Ne. Ježiš, co tady dělá žába? Nevím. Polož mi to, prosím tě. A chytni žábu. Ne, počkej. Žábu chytit. No, a se berí? Musíme si tam udělat to... A tady? Další? Teleport si tam musíme dát. Já vím, já jsem chtěl ty žáby jenom pochytat, aby nám... A jasně. ...tady nezhrdli. No, ještě dolů, musí být vedat. Já vím, že jo. Tak. Jsem tu. Dobrý, můžeš. Zmáčknem tlačítko, dveře se otevřou, nádoba se vyleje a my se tam teleportneme. Nádhera. Tak. Se... Můžeš to položit. Ano. Takhle a zase teleportem se dostaneme pryč. Pěkný. No já jsem to úplně zapomněl, že je tady ten klíč. Už bych tam pelášil někam jinam. No ale klidně tam můžeš, nahoru já vím, zalejt, já tam jdu, jo, jednu... ale dobrý říct, že vlastně na tyhle všechny věci si musí hráč přijít sám, jo. My už to tady hrajeme pomalu jak speedrun, ale to protože, jsem to vylil. Speedrun. Zas takový speedrun to není, ale jako chci říct, že vlastně diváci třeba vůbec ani nevědí, že tam něco takového je a k čemu to vlastně slouží, tak... Je to vlastně takovej, je to k ovládání dveří slouží tohle, je to vlastně dálkový ovládání, ale k tomu vám ještě chybí vlastně ty jednotlivý klíč, a tak to je špatný, tady ne, takhle ne. Tady to bude muset vystřílet, Takže, tamhle nahoře pod těma číslicema vpravo nahoře, tak jsou takový vlastně obdélničky nebo čtverečky, tak... To jsou ty jednotlivý klíče od různých teleportů a dveří. A různé dveře jsou, mají prostě různý číslo. A... Tak, teď jsem tady docela pěkně zastražený, dobrý. Tak, Vlastně. Dobrý. Takže k tomu vlastně slouží to RCD, co jsme sebrali tam v tom ohni. A tady je vidět jeden z těch teleportů. Přesně tak. A když se na něj postavíte, tak vidíte, že tam bliká ten požadovaný čtvrtý klíč. My ho teda nemáme. Ten čtvrtý klíč. Čtyrka. No, takže ten my potřebujeme, aby jsme to odemkli. A to se týká i dveří. Vlastně to vždycky zamčených dveří, tak ty jsou prostě zamčený určitým klíčem. A my máme pouze trojku, třetí klíč jenom. Zatím. A ty klíče se postupně tady nacházejí v celé hře. Tak, tady budou další ptáci. No, ne, ne. Dobře mi míříš, dobrý. Aj, teď to asi už nepřežijem. Nevadí, já jsem si tam dal pěkně, pěkně teleport slušně. Pěkně do nosa dostal. No, tady tím se může člověk parádně namlátit. Já už mám trochu strach.
tam vyzobal. Tak. Kolik jich tam ještě je? Ještě nějaký slyším. Jak vystřelil. Dobrý. Ty ptáci jsou vlastně dost agresivní. Tak. Kámen radioaktivní. Jo, dole nám běhají takový nápovědy, to zelený. Takže občas si můžete přečíst, co do čeho jsme zrovna narazili, nebo co jsme nově objevili. A tady to je radioaktivní kámen. Dost důležitá věc ve hře. Ale se dovíte až dál, k čemu slouží. Tady silný portál dveře, který se nedá snad pořádně otevřít, zatím ho nemůžem. Zatím ho neotevřem. Tak, tlačítko občas takhle zapínají, vypínají. Teleporty na dvou místech třeba i. A můžeme se podívat. Mohli bychom tady si sebrat ten klíč, co je nahoře u toho. Tohle to je čtyřka. Čtyřka klíč, ten nemáme, ale vezmeme si ten klíč, o kterém ty mluvíš. Uh-huh. Nevím teda, kolikátka to je ten klíč, ale jeden vlastně, jak jsme mluvili o klíčích, tak jeden z těch klíčů je na povrchu. A já tady teďka vyletím a pokusíme se ho sebrat. Tak to je slyšný. To nevypadá, že už jsem... Ale jo, sebral? Pass for RCD? Ne. Někde se uvolnil. Někde se uvolnil. Tady je. Tak jsme ho nesebrali, ale pomohli jsme si ho vyškrábnout a seberem ho teď. To je silnější jetpack? Tahle věc. Ne, zatím ne. Dobrý, já jsem spokojený. Zatím to jde. Já se musím teda trošku zřít. Přeci jenom od těch 80. let už jsme to trochu pozapomněli. Je, proč jsem tam les, nevíš? Asi abychom to museli celý absolvovat. Pro kontrolu, abychom zkontrolovali, jestli tam něco nechybí. Jasně. Takže vlezeš do toho teleportu? Vlezu, no. A podíváme se, co tam je vlastně. Zkusíme se dostat. Až po tobě půjde ten robotek, tak víš, co máš dělat. Samozřejmě, to vím vždycky. Jo, otevři si dveře teda. Dobrý. Ty dveře jdou taky zničit granátem, ale ten je jednodušší způsob. A toho robůtka, až teda vyleze ven, tak do vody se ponoří, že jo? Ano. On neumí moc dobře plavat. A... Moc mu to nejde. Vypadá neškodně, ale... On posílá takový výboje. Tenhle ne. Ne, ten střílí? Ale, já jsem ho teleport. Tak... To není dobrý, ale úplně, viď? No, tak já nevím, no. Tak já jdu za ním. On se za náma sám nevrátí. Jo, on je to vypnutý. Tak ho tam u toho kamene radioaktivního můžeš smočit. Ten nám nechá lepší zbraň vlastně. Dobře. Ale vypadla nám žába. Já si to, no, výborně, schovat do kapsy. On se tady ale nepotopí. Jo, takže... potopí. Seber tu žábu. Ten radioaktivní kámen nás vlastně zabíjí, když není pod vodou. Když ho držíte v ruce pod vodou, tak je to OK. Ale když jste nad vodou, tak vám to ubírá zdraví, takže ho vlastně nemůžete nosit v ruce. To je on? Ne, dívej, to je jiný. To je ten náš. To je jsou ten tady náš. Dva ty, nebo těch robotků, nepřátelství. Ale jak se k sobě pěkně to. Hop, a je. Tak, a jsi. Objevil se nám... Pusto! Pardon, já jsem chtěl chytit žábu a nějak se to nezdařilo. Takže objevil se nám nový komínek vlevo dole, což ukazuje množství těch nábojů té lepší zbraně. Jo? Já si to F2 přecvaknu a takhle máš silnější zbraň. Pic. Je i jinak bullety. Slyšet trošičku. Jo? Takový hlubší zvuk. Dobře. Tak kam jdeme dál? Nevím, co dále, tamhle máme lahev. Ta se nám bude ještě hodit. To myslíš, že to prolítneš? Neprolítnu, ne. Já to obejdu. Nebudu to prolítávat. Takže tohle jsme sebrali. Máme lepší zbraň. Máme žáby. Ty teda nejsou moc důležitý, ale... pokračujeme dál.
Potřebujeme k něčemu tu torč? Já myslím, že asi ne, člověče, ta je na ty vosičky snad jedině dobrá, na to hnízdo. Jo, to je pravda, no. Takže s tím se trápit nemusíme. Tak jdi úplně nahoru a tam jak byl ten lumík podzemní. Co tady? Tady asi neuspěješ, tady je to... Ale co tam? Uj. Tak tady ten, tady tenhle ten robot, co byl nahoře, tak ten teda dává silnější damage, silnější zásah. Tady musíme pokračovat, ne? Ještě nahoru, nemáme klíč, ještě opatruješ. Aha. Jo, vlastně už vím, máš pravdu. Diamant, ten vám přidává jenom... Ten přidává jenom skóre, že jo? Vlastně jsou tam poschovávaný, po celý mapě jsou poschovávaný tyhle diamanty. A když se vám podaří je objevit, kolikrát jsou na takovým těžko dosažitelném místě, nebo jsou schovaný, že nejsou dobře vidět. Tady je granát. Ale asi ho tady necháme, ne? Protože může se stát, že vám ho seberou ty opičky, nebo že se dostanete někam do přestřelky a ten granát vám vypadne a vybouchne sám. A takže je to lepší ho nechávat na místě, než abyste ho... Co kdybychom toho lumíka zničili? Já nevím, zkus to. Mám lepší střely nastavit? Máš, máš. Jakmile začne ten lumík blikat, tak je to známka toho, že jako začíná umírat. No. Ale nevím, kolik střel budeš muset na něj vystřílet, aby... Já se na něj vybodnu, to nemá význam. Tak, teďka použijeme ten klíč na... Teď si ukážeme v praxi, jak se... A já musím... Odejdi od něj nějak, on tě tam tlačí. On mě tam tlačí, no. Je ono, viď? Ježiš, já nevím, já si to pamatuju. Granát to asi nebude, čiže... No, no jo, máš pravdu, tak takhle se otvírají dveře. Jo, ježišmarja. Ten je nějaký agresivní, ne? Trošku, no. A toho jsme likvidovali... Tohle, ten se dal zastřelit. Nějak. Ne, ten se dal zničit. Bulletama. Ten lumík no, má totiž... A, ber to. Tak. Power pod. To je vlastně důležitá věc, to je vlastně palivo, nebo to je energie, kterou vy používáte do zbraní a do všech, do štítu a do všech věcí, i do jetpacku. Vlastně, to je vlastně palivo, dá se říct. Důležitá věc a získáváte ho takhle z nepřátel a pak ho získáváte ještě jinak, ale to si ukážeme dále. Tak, psací stůl. Table, no, table obyčejnej, believe or not. Nevěř nebo nevěř. Co tady dělá obyčejný stůl, že jo? A ten stůl je ale plnej právě tady toho paliva, té energie. Můžeš... Nechce, viď? Já ti to takhle trošku... Spadne ti na hlavu? Spadne. Spadne. A... Tak, šup. Šup, šup, šup. Nádhera. Skvěle stůl. Rozstřílej to, dává víc? Ne, nedává. Tady asi ne. Že by takhle dal jenom... Myslím si, že dal jenom tři, vypadlo z něj, co mohlo. Tak. Je, já jsem tam vlítnul, blbec. Tak, tak to já ti... Jo, díky, dobrý. Oj, oj! Vlastně... Musíme to udělat jinak, musíme stolem, tam narvat ten stůl. No, on nechce, ale... No, pak musím je namířit teda ještě na to. Mm-hmm. To bude libustka, no. Dobrý. A teď to tam do něj šijí. Tak, pojď. Krásně. Je tam. A když, proč jsme to vlastně udělali? No, aby nám nebránil v tom stupu, my se tam chceme taky dostat. Teď nám tam brání stůl. Tak ne, si ukážem, dobře, že no, to zase tak horký není. No jo. Tak, už nám tam nebrání ani stůl. Tak já nevím, ulož mi tady, když tak prosím tě nějaký teleporty. Máš to tam. A my se tam vrhneme do akce. Tam to bude krutý. Přesně, to bude zběsilá jízda. Mnoho žab asi zemře, protože máme plný kapsy. Aha, plný kapsy žab. Nahoru, nahoru, nevyšlo. Nevyšlo to. Tak se necháme trošku dobít zdraví. To jsem zvědavý, když tak, jestli někdo z vás tuhle tu hru hrál, tak budem rádi, když nám napíšete, když s tím máte nějaký zkušenosti. Já myslím, že moc lidí to nehrálo u nás teda.
Ale uvidím, třeba budem překvapený. Jo, tady to je zlý. Ten robotek dává strašný damage. Jo, ten ti to tam kamaráde. Nasypal. Nasypal mi to slušně. Nic, musíme se pokusit. On potom rozstřelí ty dveře, ten robotek, a když je rozstřelí, tak... Dobrý, tak zkus to ještě teda. My můžeme ven. Já tě honím, viď? Honíš, no, a tak hrozně... to se a se mnou se to asi jinak nedá. Ježiši. Dobrý. Jo, možná bys mi to mohl tady fixnout potom ten teleport. No, tak ono to moc nejde. Musíme se dostat nad něj, nahoru. Hmm. Dobrý, jsme tam. Takže, pojď, co ty dveře? Ty dveře, tamhle ty dveře... Ty musí rozbít on, anebo je můžeme otevřít? Ne, ten druhej, ne, ten napravo. Ten robot, tam je totiž ještě taky nějaký dělíčko. Zkus mi dát klíč. Tenhle jsem nemyslel. Kolikátka to je? Nemáme, čtyřku nemáme. Čtyřka. Tady vlastně vidíme, kolikátka klíč to je. Stačí, když namíříte ten klíč, nebo ten to dálkový ovládání na dveře a ono vám to ukáže. No a teďka co budeme dělat? Jak se musíme zbavit? Zkus tam lítnout a třeba se tam nějak... jak tě tam budou... Takhle, on musí... střílet, tak... On musí ty dveře rozstřílet. Nebo myslíš, že ten druhý musí rozstřílet? Tenhle na to asi nemá, viď, moc. Co granát? No, já nevím, granát asi ne, na tohle granát nestačí. Tak jak jsme to tady vymysleli? No, můžeme jít tady opatroníč, a žába, bohužel. Opatroníč... Neříkej, tady je, pojď se beri. No. Dobrý, ty. Tak to bylo teda riskantní, ale žábu jsem zachránil. Takže jak? Co teď dál? Dobře, tak co dál, to vymyslíme do dalšího partu. Já doufám, že vás to zaujalo, že vás tahle hra chytne stejně jako nás, nebo že vás to baví. Když tak napište, dejte vědět a já se loučím, Markus. No a já se taky s váma loučím, loučí se Ivosus a těšíme se na další. Ahoj. Čau.